ty budeš návštěvníci na vernisáži. Jako množní číslo. Vždycky jeden a já ti řeknu kdo. No. Jo. Takže přijde komár na výstavu, tuto. Nádherný. Jen si dobnout. Tam je ta náha kůže, svádí. Přijde slon. Želva. Kolikátýho je, jaký století? Abstraktní realismus 2022. Pravenec. Oho, velice abstraktní bych řekl. Víte, u nás v Mraveništi takový obraz ještě nemáme. S dovolením. Vladimír Menšík. Tak podívejte, to jsme jednou s Vláďou Kopeckým natáčeli takovou scénku, byl to úvodní film, ale myslím, byla taková dobrá nálada a najednou koukáme v obraz na zdi, jo? A mě přesně tady ten obraz evokuje ten obraz na zdi, co tam tehle byl. A vůbec se tehdy netošil, že dneska v roce 2022 ten obraz můžu vidět znova. No. Stella Lázorková. Pro pána Jána. No kdo to maloval? Pápičku na nebo. Budiš mu odpuštěno, teď on za to nemůže, chlapec. Jan Džurka. Krásné, přeci jenom ale trošičku na mě barevné, víte? Petr Čepek. V tom je jakási dekadence. Šaloupka satane, vidíš, co způsobuješ snad. Svým chováním, svým jednáním přenášíš cizí raněné duše do obrazů. Strašné. Karel IV. I hvězdy vidí, co předpovídá budoucnost, protože teď v roce 1360 se nalézáme v Praze blízko mého sídla a zde najednou procit jsem ve století neznámém. Však venku jezdí jakési vozy, neopřadeny koni a lidé chodí v jakýchsi podivných robách. Nevyznám se v tom, ale ten obraz je působný. Steve Jobs. Well, that's perfect. I could imagine that, like a new kind of iPhone, like the shape of it, you know. I can imagine myself swiping this as a screen, you know. That's great. Yeah, good idea for next iPhone 40. It's iPhone. It's iPhone, yeah. That's iPhone. Honza Homola v roce 2332. Ano, je to mé dílo, poznávám. Téma si už nevybavuji, z čehož pocházelo, ale skutečně jsem to já. Ano.